Míša a vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na to, jak si namalovat citrony. Způsobů, jak vytvořit toto ovoce, je mnoho, ale dovolte mi, abych vám ukázala alespoň některé z nich. V prvním řádku si proto nakreslíme plátky citronu, ve druhém potom polovinu plátku a třetí řádek bude věnovaný celým citronům. Vždycky platí, že první obrázek v řádku je nejjednodušší, druhý je potom velmi podobný tomu prvnímu, ale má více detailů a ten třetí je malovaný akvarelem, abyste měli na výběr při tvoření. Používat budu hlavně brush peny od značky Tombow a potom Tombow Twin Tone, dále pak brush pen od značky Karin a beru si na pomoc i svou gelovku v bílé barvě Sakura Gelly Roll Pen. Pro malování akvarelem můžete vzít jakékoliv barvy máte doma, já budu používat své barvy od značky Prima. Tak tužky do ruky a můžeme jít na to.
mě pro tentokrát vše, já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano a pokud vám v něčem pomohlo, tak budu ráda za like nebo ještě líp za komentář. Mějte se pěkně a doufám, že se tady uvidíme příště. Ahoj!